tak když dáš ze srdce, tak Bůh ti to požehná. Jestli dáš 1000, 2 nebo 5, a nebude to ze srdce, tak to Bůh nepřijme. A když dáš korunu ze srdce, tak to Bůh přijme. Haleluja, Pane, tak ženám, Pane, tyto finance, Pane. Ať, Pane, jsou, Pane, na dobré věci, Pane. Ať jsou, Pane, na tvém evangeliu, Pane. Ať, Pane, tam, kde je tma, Pane, se rozsvítí, Pane. Ať, Pane, posíláš své služebníky, Pane. Na tvůj záchranu tvého lidu, Pane. Děkuji ti, Pane, že každý zná náš plán, Pane. A že budeme součástí tvýho plánu, Pane. A že se tak, Pane, že se sejdeme, Pane, a budeme se radovat, Pane, s tebou, Pane, v nebi, Pane. Za to ti děkuji, Pane, ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Vidím tě tady ráda. A sestry se tu schází v Božím domě. Haleluja. Kde mám Bibli? Tady. Říká se, že mě ráda vidíte? Tak co? Všichni požehnaní mocem Ježíš. Když půjdeme do Božího slova, takové oznámení, že vlastně zítra máte modlitby u Magdy v Příbrami od 6 hodin. A ve středu u bratra Uládi, taky tak jako 6 hodiny, 5. 6. říkal, a určitě vám dá pastor ještě vědět přesně, že v kolik.
Takže tento oznámení, vaše oznámenie je to, že som tady ja dneska, rád vás vidím. Víte, co jsem rád, že vidím furt ty tváře, že i byla jsem tady byl a jsou tady znovu ty tváře, že svět neukradl žádnou tvář, ale že dávno bude to Pána teď mladé. Jsem rád na tomto místě, ale vlastně než půjdu do Božího slova, já tady pozvím Boha pravdu. A on vám řekl takové krátkosti, svědectví, jak přišel k Pánovi, alebo tak, jak ho Pán povede. Takže pojďme, Joži, pojď sem. Je to na slavu Boží, to je dom. A já věřím, že má nám co dát, co nám ukázat, co Pán po něm udělal. Vážené, volám sa Jozef, som z Chemníc, mám slovenský práv, vážené. Chcem vám povedať, aký náš Pán úžasný a dokonca to vám poviem teraz. Som pred 2 rokmi prijal Pána cez jedného, neklam, 4 rokmi Pána cez jedného švagrovho strýka z Anglicka. Bol som zapálený, hovoril som za Pánu. Tak mi túžilo po mne, že manželka chcela, aby išli bývať do Chomutova. Sme tam prišli, privítali nás ako každá cirkev, že s láskou. Ale čo? Prišlo taká vec, že nie Boh nás opustil, ale my ľudia kvôli tomu, že naše túžby, naše telesné chuťky a také veci, čo je proste pohnali tie naše svete pre cigáňové peniaze. A stalo sa tak, že 2 roky som nebol bez Boha, bol som v blude, takom, že som bol, povedal som si sám sebe, na čo mi je cirkev, na čo mi je spoločenstvo, na čo mi je všetko, keď mám Pána, ja som cirkev. Začím ísť do mojej izby, otvorím dvere, vidím ruky a chválim Pána. To bolo klamstvo. Tie 2 roky som tak robil, že som mal inou cestou som šiel. Som si myslel, že je dobré, ale Pán tam nebol. To bolo klamstvo. Len peniaze, z peniazy išlo na iné veci. Už som mal chuťky na iné veci. Chlast. Ale som nechcel, že Pán so mňou, ale to bolo klamstvo. A jedného dňa žena mi povedala, poď tam za tvojím šogorom do Chemníc, otvoril cirkev, poznáš ho, aký je, vieš, ako káže, veď ho poznáš celý život skoro, 10 rokov. Poznám, aký je. Žena, povedal som manželke, dobre, pôjdem. Len tak klamstvo bolo, pre manželku som zakrýval. Peniaze som mal, som povedal, keď budeme peniaze, pôjdem. Ale raz dňa sa to stalo, že manželka povedala, poď ideme. Stál som, prišiel jeden priateľ, brat Kristu, zobral nás celú rodinu. Sme prišli tam, otvoril som dva dvere. Normálne duchovné facky som dostal také, že čo som nikdy nedostal svoj život asi. A takú lásku Božu som cítil, že to bolo, wow, to je čo? Čo to je? Ja som na ľudí pozeral na bratov tu, že čo robia, všetci čo tu robia. Cudzí ľudia dvíhajú ruky. Wow, to je čo? Ale čo? On ma zavolal dopredu. On dal mi sadu, privítal ma. Vidím ľudí, cudzích ľudí. Wow, čo? Ale ničoho nič, počujem muchu. Na kolena. Počúvam, čo to? Mám moje telo, nerieši. Počul si ma, na kolena. Už som videl, kto to je. Som šiel na kolena. Ale som sa zbádal, že som bol na kolena, ale nie len sám. To isté podal mojej manželke. Ja sa otočil a pozmením to, na čo opičí po mne. No to je čo?
Idem domov, náš pastor Bihari povedal bratovi, že vidím, že furt tam je. Čo sa nepresťahuje? Druhý bol sestra Helena, potom bol Bihari a tretí, štvrtý, posledný to bol Duch Svätý, čo mi povedal, poď sem, nestačíš nič, si tunel. Pozerám sebe a just to bol tá kresťan, čo mi mali ako KM-ko, že to reťazovú modlitby. A on sa mi poprosil, či môžem ísť do toho. A Deva, veď ja robím, ako tu budem stíhať? Veď ja neviem. Som povedal mu, skúsim. A boli reťazové, že som v veľkých teplotách robil tam. Som bol otrok, veľký otrok, som tam bol v klamstve. Ale skúšal som to robiť a Pán mi posledný deň piatok ukázal sa. Som bol, nechcem povedať, kde som bol, a tam som skončil postom a ničoho som položil telefón na seba, chválil som Boha. Nič sa mi ukázalo velikánske svetlo, že som nevidel ani na oči. Ale som vedel, že to je Pán. Rýchlo som išiel za manželkou, volal som manželke. Manželka povedala mi, čítala som o niekam klamať o svetle, čo, neviem, nepamätám si. Ale to druhé slovo, čo bolo, on kázal o svetle. Pozerám, čo to je? Bože, čo to robíš? Čo som plakať? Tam boli veľa Nemcov a ja pred ním som plakal. Pán, že som chválil Boha, Pane, ak chceš, aby som prišiel tam, kde chceš ty, nech sa stane tvoja vôľa, nie moja vôľa. Amen. A Boh tak spravil, že som išiel za jedno stretnutie s bratom, mojim švagrom. A každovka tam bola taká, prepáčením, Nemka, že nechcela mi byť, akože videla moje deti, 3 deti, hyperaktívne deti mám, a že býval dole Nemci. A ja som potreboval na neho, čo sa deje? Deva, nechcem od teba ísť. Ja chcem byť s tebou, Deva. Manželke som hnusne vynadal, už bol svetské vynadávanie, že hnusne. A vyznal som na sebe, že ja nechcem byť to trochu pre človeka, ale chcem pre Boha čo byť to trochu. A tak som spravil, že som šel domov, dal som mu peniaze. A o týždeň, čo ju klamem, 2-3 dní, do týždňa mi zavolal pošty papiere, občanku, všetko veci, každko dala. Vyšiel som do církvi Chemnic, ale ľúbim ich. On ma nech cítim, keby som posnímal od života. Že Pán dáva, fakt dáva lásku Božiu. Ale my si musíme to uvedomiť, kde je Pán. Lebo bez Pána sme nič. Sme prázdna doba. A naplníme sa nielen sami. Tu máme všetci spolu. Opreme sa každého jedného. Bez Boha nezvládnem to. A bez církvi duch. Pán Bože. Dobre, sláva Pánovi. Pôjdeme do Božieho slova. Ale než pôjdeme do Božieho slova, tak sa pomodlím, aby to bylo opárované od človeku. Amen. Aleluja, Otče nebeský, Bože, skrze moc mena Ježiš, Pane. Prosím tě, Otče, aby si dnes jednal na tomto místě, nech každé srdce, Pane, otevřené, Otče, každé uši, Pane. Prosím tě, Pane, aby si dnes jednal na tomto místě skrze své slovo, Pane, skrze svého ducha, Otče. Vyznáváme, Pane, že jsme na tobě závislí a že tě potřebujeme, Pane. Moc to mene Ježiš. Amen. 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 Aleluja. Dobre, půjdeme do Božího slova. Dávám otázku církev na začátku. Kdo byl někdy z vás na velké svatbě? Kdo byl na velké svatbě? Normálně na světský třeba, ještě když jsi nebyl v Pánu, nebo na velkých chřtinách někde. Byl jsi na něčem takým velkým? Aleluja, já jsem byl taky. A počúvaj, když jsi to slyšel, proč mluvím slovensky, nevím, když jsi byl pozvaný na tu svatbu, byl jsi pozvaný den předtím, anebo nějaký čas předtím. Minimálně každý pozývá na svatbu 2-3 měsíce dopředu, možná někdo i díl. A teď mi řekni, že co jsi dělal ty 2-3 měsíce předtím, když jsi viděl, že máš na velkou svatbu nebo na velký křtiny, ještě ve světě možná. Co jsi dělal? Jak když jsem byl pozvaný na svatbu svého švagra, který měl obrovskou svatbu, tak já jsem se připravoval. Připravoval jsem se
Měli jsme nějak 3 měsíce času. Měli jsme nějak 3 měsíce času na svatbu a víte co, to v nás ještě naopak, v nás v Romech, ono to v nás tak žije. Chceme mít nejlepší obleky, chceme mít nejlepší šaty, chceme mít nejlepší účesy, chceme mít zlato na sobě, vydaný ze zastávání zrovna. Chceme mít všechno u sebe, chceme, aby bylo všechno perfektní. Chceme dokonce, aby jsme měli vlasy hezky udělaný. Prostě všechno musí být tip-top. Většinou se dokonce až manželka s manželem, s dětma tak sladí barevně, aby to vypadalo dobře. A lidi si tak připravují 2-3 měsíce dopředu a dělají všechno pro to, aby to bylo tak, jak to má být. A my jsme nějaký 3 měsíce a teď jsme se doma už domlouvali už 3 měsíce dopředu, kolik hodíme peněz, aby to vypadalo dobře, aby prostě to bylo všechno tak, jak má být. A tak jsme se připravovali, moje manželka vám nelžu, koupila se asi 4 šaty. A z těch 4 šaty a z těch 4 šatů ještě 3 do dneška mají cedulku. Ještě do dneška, ale už nejsou, už je tlustá. A teď poslouchej, co se dělo. Potřebujeme šaty, potřebujeme obleky, potřebujeme všechno prostě mít tip-top. No a tak jsme prostě přemýšleli fakt opravdu, jsme nějaký 2,5 měsíce, aby jsme prostě... Teď jsme se ptali švagru třeba, z jaký si berou oni obleky. Teď jsme se ptali, jak se oni oblíkají. A tak prostě dávali jsme tomu hodně času. Je pravda, že jsme ještě nežili ani s pánem. Bylo to ve světě, byla to světská svatba. A teď, když jsme šli třeba i vlastně kupovat ty věci, které jsme nesli na tu svatbu, tak jsme kupovali ty nejdražší, aby to vypadalo dobře a všechno jsme prostě chtěli, aby to bylo tak, jak má být. No já ti něco chci říct dneska, takový tajemství ti chci říct, že ty a já jsme taky pozvaní na svatbu. Ty a já jsme pozvaní na větší svatbu, než na který jsi ty byl. Na větší svatbu, než jsi kdykoliv mohl vidět. Možno někdy na YouTube vidíme takové ty romské honosné svatby, ale to je ještě nic oproti tomu, na kterou svatbu si pozvali ty a já. A teď si mám další otázku. Co děláš s tím časem, co máš? Připravuješ se? Připravuješ se na svatbu? A nebo počkáš, tak chceš čekat na ten poslední den a v poslední den to budeš tak všechno dohonit. Když já ti něco řeknu, to nedohoníš, když budeš čekat až do posledního dne. Víš, když se umíme se připravovat na svatby tu na zemi. Umíme se připravovat na všemožné věci. Jak to, že nás nezajímá ta hlavní svatba? Víš o tom, že na té svatbě budeš ty nevěsta, tam ani nebudeš host, ale budeš tam nevěsta. Protože Bible říká, že ženich si přijde pro nevěstu. A nevěsta je kdo? Nevěsta je církev, ty a já. No a ty si na tuto svatbu od té doby, co si vyznal Pána Ježíše svého života, v tu chvíli si dostal pozvánku do nebe, na svatbu. A já se tě chci dneska zeptat, co děláš s časem? Jak se připravuješ na tuto svatbu? Víš, tam nebudeš potřebovat peníze. Tam nebudeš potřebovat obleky. Tam nebudeš potřebovat velké dárky. Tam budeš potřebovat mít čisté srdce. Tam nebudeš potřebovat modrý oblek, černý oblek, šedivý oblek. Tam budeš muset mít Kristovo roucho na sobě. A toto Kristovo roucho je víc než jakýkoliv oblek. A já se tak ptám, co dělají lidi s časem, který mají teď na zemi? A nebo zeptám se tak, ty víš, kolik máš času na této zemi? Ty víš, že ty zavřeš oči nebo otevřeš? Ty víš, kdy přijde Pán? Já nevím. A potom Bible říká, že máme každý den žít tak, jako kdyby ten čas měl přijít dnes. Já se tě chci zeptat, co děláš s časem? Kde je tvoje roucho? Máš ho ve skříni? A nebo ho máš tady každý den připravený na sobě, že až přijde ten čas, aby si mohl jít? Poslouchej, proč to kážu. Toto zjevení jsem dostal u nás ve sboru v Čechách, v Chomutově, protože u nás, když chváliči chválí, mají na sobě roucha, takové ty bílé roucha, jak sestra v akci. A teď poslouchej, co se tam stalo. Přišel, taky tam sedí. Já vždycky chodím tak dopředu, dřív před službou, třeba z půl hodiny tam jsem minimálně. A teď tak sedím a oni přicházejí sestry, bratři a tak nebo takový stojan, jak kdyby šatník. Oni tam měli ty roucha pověšení. A teď oni přišli tak, jak byli, přišli k tomu rouchu, oblíkli, šli do sboru a stoupili si dozadu, chválí. A na to není nic špatné, musíš mě pochopit, co myslím. A když skončila služba, tak šli zpátky, sundali to roucho, pověsili a šli domů. A já teď si říkám, to jsme opravdu přestali jenom ve sboru v neděli.
Opravdu bereme na sebe ty roucha jenom v neděli. Já vím, že oni to tak nemusí dělat, ale pojďme se podívat do ducha, pojďme se podívat do nitra, pojďme se podívat na náš život. Kde jsou naše roucha? Jsou schovaný v církvi. Budeme si hrát na křesťany jenom v neděli? Protože tak, jak oni přišli do té církve, příklad teď, jak mě vidíš, tak oni tak přišli oblečení, tam se převlíkli a domů šli znovu takhle oblečení. A teď jak ty cizí chodíš jak? Chodíš člověk ze světa se starým charakterem dovnitř, tam dáš masku a když vycházíš, tak jsi znovu starý člověk. Pojďme do Evangelia Matouše 11. kapitoly, 22. kapitoly. Pojďme si něco přečíst, co je velmi důležité. Evangelium Matouša, 22. kapitola. A budeme číst od prvního verše. A Ježíš k ním znovu mluvil v podobenstvích. S královstvím nebeským je to tak, jako když jeden král vystrojil svatbu svému synu. Poslal služebníky, aby přivedli pozvané na svatbu, ale oni nechtěli jít. Poslal znovu jiné služebníky ze slovy. Řekněte pozvaným, hle, hostinu jsem uchystal, bíčci a krvný dobytek je poražen, všechno je připraveno, pojďte na svatbu. Ale oni nedbali a odešli, jeden na své pole, druhý za svým obchodem, ostatní chytli jeho služebníky, potupně stírali zbyli je. Tu se král rozněval, poslal svá vojska, vrahy zahubil a jejich město vypálil. Potom řekl svým služebníkům, svatba je připravena, ale pozvaní nebyli hodní. Jděte tedy na rozcestí a koho najdete, pozvěte na svatbu. Služebníci vyšli na cesty a shromáždili všechny, které nalezli, zlé i dobré, a svatební síň se naplnila stolovníky. 11. verš. Když král vstoupil mezi stolovníky, spatřil tam člověka, který nebyl oblečen na svatbu. Řekl mu, příteli, jak se sem dostal, když nejsi oblečen na svatbu? On se nezvolil ani na slovo. Tu řekl král sloužící, svažte mu ruce i nohy a uvrhněte ho ven do temnot. Tam bude pláč a skřípění zubů. Nebo mnozí jsou pozváni, ale málo kdo bude vybrán. Tady se zastavíme. Poslouchej, tady máme taky svatbu. To se omlouvám, že furt tak nedělám, ale já mám alergii a zapomněl jsem si vzít prášek. Poslouchej, je svatba, král připraví svatbu, pozve pro hosty. Hosty nejdou, protože mají svoje práce, mají svoje starosti, mají svoje koníčky, mají svoje obchody, mají svoje práce a nemají čas. Ale potom, když král se rozhněval a oni potom přinesli ty stolovníky, tak Bible říká, že sám byl naplněný. A poslouchej, když byl sám naplněný, tehdy přichází král dovnitř. A král přichází dovnitř a rozhlíží se. A teď poslouchej, možno tam bylo miliardy lidí. A on viděl jenom jednoho, který nebyl oblečený. A přichází král a říká mu, příteli, jak to? Jak jsi se sem dostal? Když nemáš roucho, když nejsi oblečený na svatbu, když nejsi připravený. Poslouchej mě. Kdyby si teďko měli na tu svatbu doopravdy někam, šel by si tam nějak v nějakých teplákách špinavých, nebo nějak prostě tak obyčejně nešel by si. A kdyby si tam šel, tak si představ, že by všichni na tebe koukali a možná, věřím tomu, kdyby to nebyli lidi křesťaní, ale viděl jsi se tam, možná by tě vyhodili z té svatby. Že jak si přišel oblečený. No a tady přichází král, poslouchej, a říká, jak to, že nejsi oblečený. A pak přichází král a říká, vemte ho, svažte mu ruce, nohy a vyhoďte ho ven, do tmy. Poslouchej, jak to, že on se dostal na svatbu, a pak ho vyhodili ven. Kde bylo to jeho roucho? Poslouchej, když se tam dostal, já věřím jedny věci. Tento člověk byl věřící člověk. Budeme to brát v dnešní době. Já řeknu tak, tento člověk byl křesťan. Tento člověk věděl o této svatbě, že tato svatba se přibližuje. Že se blíží, že přichází čas. Ale řeknu ti tak, on nedbal na to, aby byl připravený. On nedbal na to, on na to nedbal, na to přípravu. Bylo mu to jedno celou dobu. Chodil 20 let do sboru, ale nedbal na to, že co přichází. Myslel si, že v ten poslední to někdy potom bude, že někdy udělá pokání, že někdy se obletne
toho svatebního roucha. Ale Bible říká, že z ničeho nic přišli, vzali, přinesli, sál byl plný, ale on nebyl připravený. A co udělal král? Vzal a vyhodil ho ven. Se tě chci zeptat, bratře, sestro, chceš, aby tě král vyhodil ven? Kdo z nás by si to přál? Že vejdeme a pak přijde král a řekne, vyhoďte ho ven. Svažte mu ruce, nohy a vyhoďte ho. Jak ženě oblíklý. Já ti něco řeknu. Já věřím v jedné věci. Jestli nebyl oblíklý, on byl nahý. On byl nahý. A víš, tady jde úplně o jinou nahotu. Já ti tu nahotu pak ukážu v Bibli. Tento člověk byl nahý, víš, co to znamená? Tento člověk byl odhalený před Pánem. A chci ti něco říct. Dneska můžeš mít plno velkých slov. Dneska můžeme mít velká slova. Dneska můžeme mluvit velký slova o Pánu. Bible říká, že se nezmohl ani na slovo. Když přišel král, tak tento člověk oněměl. Nezmohl se vypustit ani hlásku ze svých úst. Víš proč? Protože až jednou se postavíš tváří tvář Bohu, tam už nebudeš mluvit. Tam už nebudeš spekulovat. Tam už nebudeme hledat jiné cesty. Tam budeme nahý, odhalený. Všechno, co je v hloubí našeho srdce, v našem nitru, co tam je schované, všechno vyjde najevo. A najednou se ukáže naše nahota. Víš, co to znamená? Ukáže se naše pravá tvář. Protože my přicházíme do sboru a dáváme si masky. Když vidíme bratry, sestry z Krista nebo z Kristu nebo nějakých lidí, tak si dáváme masky, že my jsme křesťaní. A když se zavírají dveře v našich domech, žijeme furt stejně. Furt jsme stejní. A když jdeme z sboru, vezmeme rychle roucho, a když jdeme ze sboru, znovu roucho necháváme ve sboru. Toto roucho musíš mít neustále na sobě. Toto roucho musí být furt na tobě, ty musíš furt chodit v rouchu, ty musíš být furt připraven, víš proč? Že na tady tu svatbu máš sice pozvánku, ale je tam napsáno termín. Tento termín určuje on. A teď si dej otázku, že jestli dneska přijde Kristus pro svoji nevěstu, ženich, jsi oblečen v rouchu, jsi připravený na svatbu, jsi oblečený. A nebo ti řekne, vyhoďte ho ven. Na co si dneska chce křesťanství, že tuto na rovinu hrát? Dneska si lidé víc hrajou. Místo, aby si uznali možná chybu, tak si raději hrajou. Bible říká, že on poslal pro svoje hosty a jeden šel tam, druhý šel tam, třetí šel tam. Víte, co je divné? Že celý týden mají lidé čas na všechno, jenom na Boha. Celý týden mají čas a pak, když přijde v neděli sbor, čas nemají. Museli jít tam, museli udělat tamto, museli uklidit tamto, museli opravit auto, museli udělat tamto. A místo roucha se svlíkají. Neoblíkají, ale svlíkají se. Oni dávají toto roucho domů ze sebe. A oni mají toto roucho, ale mají ho ve skříni. Mají ho ve skříni tak hezky vyžehlené. Mají ho tam tak připravené, že jednou si ho obléknou. Tak jako my, když jsme si koupili ty obleky, tak jsme měli úplně nohy v těch sáčkách a tak byli postaveni do toho dne, když si to vezmeme na sebe. Ale toto roucho nemá být poskládaný krásný. Toto roucho má být na tobě a každý den vyprávět v krvi Ježíše Krista. Toto ti očistí toto roucho. Ne žehlička. Víš co? A lidi toto dělají. Oni jakoby přijmou Pána, obleknou se do roucha, pak ho do sebe zvlíknou a dají si ho tam, aby si náhodou nepošpinili. Ale to je klamstvo, ty poslouchej. On říká, svažte mu ruce i nohy a uvrhněte ho do temnot, tam bude pláč a skřípnění zubů. Poslouchej, jak si bereme tyto roucha, jak můžeme mít tyto roucha připravený na svatbu, jak můžeš být připravený. Víš, existuje jedno slovo a toto slovo je pokání. Víš, co znamená pokání? Pokání znamená obnova mysle. Jsou dvě slova, jedno znamená obnova mysle, to je v řečtině, a v hebrejštině to znamená obrácení. Víš, co znamená obrácení? Že ty stojíš čelem ke staré přirozenosti, ke starému životu a ty se obrátíš a jdeš novým směrem. Jenomže toto lidé zapomněli dělat. Lidé začali, už mám roucho, já mám pozvánku, Bible říká, že jsem spasený. A kde jsou ty zbytky, kde Bible píše, že Kristus se vrátí pro čistou, nepoškvrněnou nevěstu? A to seš ty a já. To jsme my, církev.
ale máme na sobě tyto věci. Jsme připraveni. Řeknu takovou otázku, poslední dobou dávám skoro na každé službě, nevím proč. Kdyby teď přišel Ježíš, jsi zachráněný? Jsi si jistý, že jdeš s ním? Kdyby teď zrovna přišla archanděla truba a přišel by král, přišel by ženich, budeš s ním, anebo zůstaneš tu? A já ti řeknu takhle, ani mě nezachrání mikrofon. To není o mikrofonu, to není o kazatelně. To je o tom, že jsi připravený a připravená. Ale víš co, dneska lidi více připravují. Poslouchej. Dneska řeknu mi tak, bohoslužba. Dneska lidi jdou na bohoslužbu a chlap, když má špatně vyženěný kalhoty, tak nadává manželce. Když manželka stopka nemůže zapnout něco, nadává manželovi. Ale víš co? My se víc se dneska lidé starají o ten vřenější, co je na nás, než co je v nás. Dneska se víc lidí na toto zaobírají. Na ty věci, které jsou ty, které jednou padnou, které už nebudou pomítelné, než na to, co je to důležité před Kristem. Před Kristem není to důležité, jestli máš tady Nike, alebo Lacoste, nebo Dolce Gabbana. Je možná o to, aby ty a já, aby jsme vedli čistý, svatý život před ním. Aby jsme byli v poslušnosti před ním. Aby jsme si uvědomili, že čas je blízko. Víš, co říká Evangelium Marka 1.15, že přichází Evangelium, poslouchej, co říká? Čiňte pokání a věřte v Evangelium, protože se přiblížilo království nebeské. Já ti něco chci říct. Teď máš dveře otevřený, i já. Dveře jsou otevřený. A Bible říká, kdo otevře, když Ježíš otevře, nikdo ti nemůže zavřít. Poslouchej, nikdo na této zemi, dokonce ani ďábel ti nemůže zavřít dveře. Ty si je můžeš zavřít sám. My sami si zavíráme dveře do požehnání. My sami si zavíráme dveře do té svatby. Ale poslouchej dál. Teď je otevřená, Bible říká, že tam, kde on otevírá, nikdo nemůže zavřít. Ale tam, kde on zavře, ani nikdo nemůže otevřít. A teď poslouchej. Toho člověka, když vyhodili z té svatby a zavřeli dveře, už nikdo mu neotevřel. Už nebylo možnost činit pokání. Už nebylo možnost si uvědomovat, co všechno ztratil, co všechno měl udělat. Že proč nežil tak, proč neposlechl, proč nežil podle Božího slova. Už to všechno bylo pozdě. Bible říká, už ho hodili do tmy. Hodili svázaný ho, vyhodili ho ven. A poslouchej, možno si 20 roků chodil do sboru. Možno si 20 roků chodil do sboru, možno si byl chválič, možno si byl, já nevím co, ale pokud nejsi připravený na svatbu, nevojdeš. Poslouchej, Ježíš se jde křít a Bible říká, že nebe se otevřelo. A když se nebe otevřelo, víš, co se stalo? Tehdy přišla milost. Tehdy ty můžeš přicházet volně, ale až se jednou to nebe zavře, už se neotevře. Už se nikdy neotevře. A my potřebujeme konečně pochopit jednu věc, že život s Kristem není sranda. Toto není nějaký spolek, klubu nějakého kamarádu, který se sejdou v neděli a tak si zaspívají, poslechnou si něco a jdou domů. Bůh nám dal církev, víš, proč nám dal sbory? No proto, aby jsme se naučili konečně žít, aby jsme začali žít podle jeho slova. Jenomže my lidi si neuvědomujeme věci. My potřebujeme, víš, co si uvědomit, že co on za nás udělal. A proč to udělal? Myslíš, že to udělal jenom proto, aby se o tom mluvilo 2000 let? Ne, udělal to proto, aby ty si měl možnost vejít. Bible říká, že on zemřel kvůli tomu, aby ty si mohl žít. Jo, zvlíkli do na kříži, no proto, aby ty si se mohl oblíknout do něj. Co děláme každý den, když stáváme? Oblékáme se do Krista. Oblékáme se do Krista. A nebo první si všechno uděláme, co potřebujeme, a potom si vzpomeneme a řekneme, děkujeme, Pane, že jsi nás probudil. Jaký život vedeme s Kristem? Jak chceš dojít na tu svatební hostinu, do toho sálu, když už tady na zemi jsme nevěrní? Poslouchej, co ti řeknu, co se stalo u nás v Chomutově asi před 2 nebo 3 rokama. Byla tam konference a přišel tam pastor Pavel Todt. Možná ho znáte, věřím, že jo. Požehnaný muž. Velmi požehnaný muž. A ty poslouchej. Začal kázat a lidi utíkali ze sboru. Oni se víc báli pastora než Boha.
Teď ti něco řeknu. Poslouchej, nic proti pastoru Pavlovi, požehnaný člověk, ale poslouchej, kázal o cigaretě. A dal ve sboru lidem cigarety do ruky a řekl jim, zaplalte si. A oni, ne, tak kde to my nemůžeme. A on jim řekl, a když jdete ven, tam už Bůh není. Jenom tady je Bůh. A lidi tam zvraceli, omdívali, utíkali, nepřišli přijtění do sboru. Dneska lidi mají větší strach z člověka, než z Boha. Chci ti něco říct, můžeš schovávat před pastorem, můžeš schovat před bratrem, ale před Bohem se nikdy neschováš. Amen. Bůh vidí tam, kam nikdo nevidí. Víš co? Celý tělo ty můžou zrentgenovat, ale do srdce nevidí nikdo, jenom Bůh. Do srdce ty nikdo nevidí. A vy můžeš se schovávat před nějaký služebník, nebo někdo zahodíš cigaretu, děláš nic, dáš si žekačku do pusy. A co Bůh? On to neviděl. Uvědomujeme si, že jsme 24 hodin live z nebe tady, i když není signál, furt je live, promítaný. A tento člověk, víš co? Tento člověk si to neuvědomoval. Tento člověk si vzal svoje roucho a dal si ho do skříně a čekal. A žil si podle svého života. Žil si tak, jak chtěl, možná navštívil církev, možná někdy se pomodlil, hlavně když něco potřeboval, tak se modlil, protože to my umíme modlit se, když něco potřebujeme. A kde jsou? Kde je to křesťanství? Kde je to následování Ježíše Krista? Kde je ta oběť? Jakou oběť dneska v tom této době lidi dávají? Lidi si dneska myslí, že uklidí stoličky ve sboru a že to je oběť. Víš, to říká Bible v Římanům 12:1, že Pavel apostol tam píše, že vybízím vás, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste sami sebe přinášeli jako Bohu milou oběť, svatou. On chce tebe a tvoje srdce, on nechce, aby si stál na stoličky. Ano, pomož ve sboru. Pomož dělat tyto věci pastorovi a služebníkům. Ale první, co je, první odevzdej sebe. První sebe polož na oltář. Oblekni se do roucha. Podej se na ten oltář a řekni, Bože, tu jsem. A víš co? Jak jsou otevřený ty nebe, jak je otevřené, jednou tam vejdeš a s tímhle postojem v srdci tě nikdo nevyhodí ven, ale řekne ti, pojď, můj milovaný synu, můj milovaná dcero. Ale toto my jsme už zapomněli. My jsme věděli, my jsme poslouchali, všimněte si, co jste dělali. Co jsme dělali, když jsme přijmuli Pána? Co jsme dělali? Však my jsme hory přenášeli kvůli Bohu. Na všechno jsme měli víru. Dneska složenka člověku nepřijde už omdlí. Omdlíváme kvůli složenkám. Toto je realita. Toto je realita. A víte, co ještě říkáme? Pane, přijď. Víte vůbec, co vypouštíme z úst? Pokud ty nejsi oblečen na svatbu, pokud ty nejsi připravený a ty vypouštíš z úst, Pane, přijď. První děti čin pokání a potom volej. Pojďme Efeským, 4. kapitola. Poslouchej, 4. kapitola, 23. verš, Efeským, 4:23. Obnovte se duchovním smyšlením. Oblečte nové lidství, stvořené k Božímu obrazu, ve spravedlnosti, svatosti a pravdy. Poslouchej ještě jednou. Obnovte se duchovním smyšlením. Před chvilkou jsem říkal, že pokání znamená obnova mysle. Je to obnova, že nové smyšlení. Víš, jak je? Je to nové smyšlení podle Krista. Je to to, že ty máš Kristovu mysl. Je to, že tvoje mysl, tvůj život, všechno, co je v tobě, už nepřemýšlí tak, jako přemýšlelo dřív. Už nežije tak, jako žilo dřív. Ale je to nové smyšlení. Bible říká, ten, kdo je v Kristu, je nové stvoření. Staré pominulo, je to nové. A víš, co dělá nový člověk? Stará se o rouchu, aby byl oblečený. Nový člověk, který si obnovuje smyšlení, který činí pokání, který ví, že je pozvaný na nějakou svatbu, který ví, že jednou přijde Pán. Tento člověk se stará o to, aby když přijde Pán, aby ten den byl připravený.
Toto potřebujeme my oblékat si každý den. A nejenom v neděli vytáhnout ze šatníku, oblíknout a zase dát zpátky. Bible říká, každý den buďte oblečení. Každý den buďte připraveni. Buďme, církev, buďme připraveni na ten den. Jestli ty víš, že ty vědomě stojíš v něčem, že ty vědomě v něčem stojíš, že ty vědomě dáváš něčemu furt přednost před Bohem. Na jakou svatbu se chystáme? Na co se chystáme? Kam se chystáme? Kam půjdeme? Chystat se můžeš, ale nevejdeme tam. A když už Kristus zavře, nikdo neotevře. Co potom budeme dělat? Potom zbytečně budeš volat, potom zbytečně budeš plakat. Bible říká, že nás svážno hodí nás do veškeré tmy, do největší tmy. A potom si budeme říkat, že jsme měli udělat toto, měli jsme udělat toto, kdyby si už udělal 1000krát pokání, už není šance, když se dveře zavřou. Dveře milosti jsou otevřeny pro nás. Ale my slyšíme tolik kázání, tolik slyšíme věcí, na všechno říkáme amen, ale náš život je furt stejný. Náš život je furt stejný. Dokonce říkáme, dneska bylo požehnané kázání. A když říkáš amen, víš, co to znamená, že ty se s tím sloučíš, že ty to potvrzuješ, že to je správně. A stejně potom žijeme, jak chceme. Potom, kde jsou ty roucha? To nejsou roucha, jsou to masky. Jsou to masky, který tak zkoušíme si brát, jako aby jsme zakryli tu starou přirozenost. Ale toto není od Boha. Poslouchej. Tímto způsobem, možno před lidma si oblečený, možno před lidma to vypadá, že ty chodíš furt v tom rouchu, ale Kristus vidí do tvojí pravé tváře. Pojďme Zjevení Jana 3. kapitola. Zjevení Jana 3. kapitola od 15. verše. Poslouchej. Vím o tvých skutcích, nejsi studený ani horký. Kež bys byl studený nebo horký, ale že jsi vlažný a nejsi horký ani studený. Nesnesu tě v ústech. Vždyť říkáš, jsem boha, mám všecko a nic už nepotřebuji. A nevíš, že jsi ubohý, bědný a nuzný, slepý a nahý. Radím tě, abys u mě nakoupil zlata ohněm přečištěného a tak zbohatl. A bílý šat, aby ses oblékl a nebylo vidět tvou nahotu. A máš potřební oči, abys prohlédl, jak kárava trestám ty, které milují. Vzpamatuj se tedy a čiň pokání. Hle, stojím před dveřmi a tluču. Zaslechne-li to můj hlas a otevřený, vejdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. To se zastavíme. Poslouchej. Bible říká, že on ví o tvých skutcích. Vidíš? Nezakryješ to. Nezakryjeme to maskou. Zakryjeme to před bratrem a před sestrou. Ale před ním to nezakryjeme. On říká, že on ví o tvých skutcích. On ví, co si mluvil před půl hodinou. On ví, co Roma si mluvil s manželkou, s manželem. On ví, že jsi se včera pohádal. On ví, že jsi proklínal. On ví, že jsi lhal. A i ví, že jsi se modlil a žehnal. On to všechno ví. Toto nezakryjeme. A poslouchej dál. Bible říká, ale protože jsi vlažný, nesnesu tě v ústech. Co to znamená? On nesnese naše jména, nesnese v našich ústech. Víš co? Zkus si dát do pusy vlažnou vodu, nebude to chutnat. A on říká, protože nejsi ani studený, ani horký, ale jsi vlažný, nesnesu tě v ústech. A poslouchej, proč jsi vlažný? Proč jsi křesťan vlažný? Protože si myslíš, že už je to všechno dobré. Už si myslíš, že už jsem přijmul Pána, už jsem možná nějaké věci zanechal, už možná pastor mi dal kartičku, aby jsem dal pořádkovou službu, tak už si myslíš, že už je všechno v pořádku. A poslouchej, Bible říká, že si myslíš, že jsi bohatý, že máš všechno a že nic nepotřebuješ. A poslouchej, a Bible říká, ty to nevíš, že jsi ubohý, bědný, nuzný, slepý a jsi nahý, jako byl on na té svatbě. Bible říká, že jsi nahý, pokud toto smyšlení máš. A poslouchej dál. On říká, že radím ti, aby si u mě nakoupil zlata ohněm přečištěného. Víš co, můžeš mít tady v kapse, kolik chceš, můžeš mít tady řetěz, jaký chceš, můžeš mít cokoliv.
Bible říká, že to je k ničemu. Víš, co říká Bible? Poslouchej. Radím tě, aby si nakoupil u mě zlata. Jeho zlato, víš, jaký je jeho zlato? Boží slovo. To je jeho slovo, který ty potřebuješ do svého života. Toto zlato potřebuješ, toto bohatství potřebujeme. Poslouchej dál. Aby si zbohatl a ty poslouchej, co si máš koupit u něj. Nikde to nekoupíš v Lakostevenku nebo v Dolce & Gabbana. Poslouchej, tam se píše a bílý šat. A proč máš mít bílý šat? Poslouchej, aby ses oblekl a nebylo vidět tvou nahotu. Byl nahý? On mu říká, jak to, že nemáš roucho? Jak to, že nejsi připravený? Jak to, že nejsi oblečený? A on říká, běž, přijď ke mně, ode mě si kup. Kup si bílý šat, aby tvoje nahota nešla mě, víš proč? Protože ano, my lidi jsme špatní, ale pokud on nás oblíkne, tak už na nás nekouká jako na tento svět, ale jako na svoje děti. On říká, přijď ke mně, oblíkni se. Vem si bílé roucho, vem si bílý šat, protože tvoje nahota jde vidět. A vem si máš oči si oči. Víš, co to znamená? Přestaň už koukat do tohoto světa. Přestaň už koukat do toho starého života. Ale už konečně prohlédni těma duchovníma očima. Dívej se tak, jak se dívám já. Nekoukej na to, že on tam ten bratr má 100 000. Víš proč? On je nemá poctivě. On to někde ukradl. On udělal někde podvod. Ty možná máš 20 000, ale máš to spravedlivě. Asi bohatší než on. Ale my si neuvědomujeme to bohatství, který je v Kristu. My si to když možná tento člověk nemá na sobě Versace oblek a ty koukáš. Ale přitom ty nemáš nic, možno špinavé kalhoty. Ale aj tak si bohatší. Aj tak to roucho, který je v tobě, ten tě obléká Kristus. Jeho věci nemají takovou hodnotu, jako toto roucho. Ale toto si lidi neuvědomí. Lidi furt chtějí jenom zvenku, aby vypadali dobře. Tak jak to říkal, Ježíš říká farizejům, zvenku jste jako krásný, jako nobílené hroby, ale uvnitř chátrate, jste schnilí. Radši, když to, Bible říká, o kurce chleba s vodou, ale v Boží přítomnosti, v Boží vůli. Protože toto je bohatství. On je bohatství. Poslouchej, byl Ježíš bohatý? Ježíš je nejbohatší člověk na světě, na planetě byl, v království nebeském, a víš, co udělal? On slez z trůnu, sundal svoji korunu, sundal svůj plášť a šel domů na zem, stal se obyčejným člověkem kvůli tobě a kvůli mě, aby ty si mohl obleknout to bohatství jeho. Toto bohatství nepomine, toto bohatství pomine, ale toto bohatství nepomine nikdy. Už si to musíme konečně uvědomit, že to, co máme v šatníku, nám nepomůže. My potřebujeme ten duchovní šatník konečně otevřít a oblíknout se do toho. Poslouchej dál. On říká, já kárám a trestám ty, které milují. Zpamatuj se tedy, jak čin pokání. Co máš dělat? Kde nakupuješ? Poslouchej. Kde nakupuješ tyto věci? Kde půjdeš dole na koupí si? Ne, na koleno doma. Když tě nikdo nevidí. Klekneš na kolena a tam kupuješ. Tam voláš, tam on tě oblíká, tam on tě obnovuje, tam on tě čistí, tam on ti potírá oči mastí. Tam on ti dává to bohatství do tvého života. Ale my chceme takhle bohatství, aby to šlo vidět. On říká, tam dole na kolena doma, jdi, nebo nevíš, kdy přijdu, nevíš, kdy přijde ten čas, ale když nebudeš oblečený, vyhodím tě ven. Jsme připravení. Jsme připravení na to, že přijde Pán a můžeme mít, kolik chceme obléku doma, kolik chceme kravaty mít doma, můžeme jezdit v Mercedesu. Do nebe tě Mercedes nedonese. Do nebe tě donese pokora. A víš, co ještě? Jeho roucho, když je připravené. Ne to na nádrž, ale plný jeho, plný Ducha Svatého. To tě donese do nebe. Pojďme, Matouš 25. Evangelium Matouše, 25. kapitola, poslouchej od prvního verše. Teď bude království nebeské, jako když 10 družiček vzalo lampy a vyšlo naproti ženichovi. 5 z nich bylo pošetilých a 5 rozumných. Pošetilé vzali lampy, ale nevzali si sebou olej. Rozumné si vzali s lampami i olej. V nádobkách, když ženich nepřicházel, na všechny přišla
že ženich nepřicházel, na všechny přišla ospalost a usnuli. Uprostřed noci se rozlehl křik, ženich je tu, jděte mu naproti. Všechny družičky procitly a dávali do pořádku své lampy. Tu řekli ty pošetilé rozumní, dejte nám trochu oleje, naše lampy to zasínají. Ale rozumné odpověděli, nemůžeme, nedostávalo by se nám ani vám. Jděte raději ke kupcům a kupte si. Ale zatímco šli kupovat, přišel ženich a které byly připraveny, vešli s ním na svatbu a dveře byly zavřeny. Potom přišli i ty ostatní družičky a prosili, pane, otevři nám. Ale on odpověděl, amen, pravím vám, neznám vás, bděte tedy, protože neznáte den ani hodinu. Tu se zastavíme. Já věřím, že skoro toto podobenství známe všichni, to je velmi známé podobenství, ale víš co? Toto ani netřeba úplně nějak rozebírat. Toto mluví samo o sobě. Víš, když možná nechápeš možno celý ten příběh, tak tam píše, že dveře se otevřely a zavřely. A teď poslouchej, já ti něco tady ukážu. Bible říká, že bylo 10 družiček. Bylo jich 10. 5 z nich bylo moudrých a 5 z nich bylo hloupých neboli pošetilých. Ale všech 10 mělo lampy. Poslouchej, ne 5 mělo lampy a 5 ne. Všech 10 mělo lampy. Bůh dal všem ty lampy. A pak se píše, že vyšli na cestu. Kam vyšli na cestu? Vyšli naproti ženichovi. A poslouchej dál. Bible říká, že 5 z nich si sebou ale vzalo olej. A 5 si nevzalo olej. A teď poslouchej. Na tu cestu vyšlo všech 10. Nevyšlo jenom 5. Nevyšlo jich jenom 5, vyšlo jich 10. A teď poslouchej, ty a já, my jsme taky na nějaké cestě. Víš, je to možno podobenství, ale toto je realita. Ty a já jsme se vydali na cestu za ženichem. A teď poslouchej, všech 10 vyšlo za ženichem. A teď poslouchej, tam se píše, že oni měli lampy a měli je zapálené, měli olej. Proč? Protože Bible píše, že oni šli a oni šli nějakou tmou, proto potřebovali ten olej, proto potřebovali mít zapáleno, proto potřebovali světlo. A poslouchej, ty a já, tento svět je pro mě a pro tebe tma. Tento svět je pro nás temný, zvrácený, špatný. A víš co? Když nebudeš mít olej a nebudeš mít lampu připravenou, nebudeš hořet, nebudeš svítit, v tomto světě zabloudíš. Můžeš se vydat do toho světa, můžeš se vydat někam, můžeš se vydat jakoby za ženichem, ale pokud nebudeš připravený, nebude tvoje lampa pořádku, nebudeš mít oheň, co se stane? Zase zabloudíš, protože nebudeš vidět, kudy máš jít. A poslouchej dál. Bible píše, že když ženich nepřicházel, na všechny přišla ospalost a usnuli. Poslouchej, nejenom na ty hloupé přišla ospalost, na všech 10 přišlo. Bible píše, že přišla ospalost na všechny a všechny usnuli. Nás tady nevíde, jestli nás tady možná 40, 50, nevím, 30. Bible říká, že na všechny přijde spánek. Všichni usnou. A poslouchej dál. Uprostřed noci, tehdy, když to nikdo nečeká. Poslouchej, když tady budeš skákat na bohoslužbě, plný ducha, plný radosti, tak budeš až křičet, Pane, přijď. Ale tady se píše, že přišel uprostřed noci. To neznamená, že to musí být v noci, ale přišlo to tehdy, když to nikdo nečekal. Tehdy, když to nikdo nečekal. Bible píše, že se ozval velký křik. Ženich přichází, jděte mu naproti. Poslouchej, on ještě znovu je upozornil. Ženich přichází, běžte mu naproti. Už je tu, píše Bible. Ženich je tu, jděte mu naproti. A víš, co se píše dál? Poslouchej, všechny družitky procitly a dávali do pořádku své lampy. Bible píše, že všichni se probudili. Nejenom těch 5. Všech 10 se probudilo. A všech 10 vzalo lampy, že jdou dělat lampy, že si to jdou připravit. A teď poslouchej dál. A tu
řekli ty pošetilé rozumí, dejte nám trochu oleje. Naše lampy to zasínají. To znamená, že oni tam měli oheň. Oni tam měli, ale už to uzasíná. A oni jdou za těma, co měli ten olej. Říkají, dejte nám olej. Potřebujeme, nebo to zhasne, nebudeme mít světlo, nebudeme moci jít, protože jdeme prostě v noci, nepůjdeme na cestu. A ty moudří jim říkají, poslouchej. Rozumné jim odpověděli, nemůžeme, nedostalo by se vám ani nám. Jděte raději ke kupcům a kupte si. Bible píše, běžte ke kupcům a kupte si. Kupci kupují, kupci neprodávají. Kupec chce kupovat, neprodávat. Ale proč říkají? Poslouchej, tam je 3 ženy přichází, běžte. A oni říkají, běžte si kupte. Víš, co to znamená? Těch 5 moudrých, víš, kteří jsou? To jsou ty, kteří jdou, kteří jsou oblečeni, kteří, i když co přijde do jejich života, oni stále jdou za Pánem věrně, v poslušnosti, v pokoře. A oni byli součástí, stali s těma v jednom sboru, ale oni viděli, že oni jak jdou. A potom ty, kteří všem bylo všechno jedno, jedna strana, který to bylo jedno a říkali, ještě je čas, ještě nepřestanu dělat toto, potom to udělám, až přijde čas, a Bible říká, že najednou přišel ten čas. A oni potom najednou utíkali za těma, co viděli, že už jsou tak připraveni, pomožte nám. A oni říkají, běžte, ke kupcům a běžte kupovat, víš, co to znamená. Oni říkají, běž tam, kde jsi nechal svůj olej. Běž tam, kde jsi byl. Běž tam, když já jsem byl na modlitbách a klečel jsem a ty si někde si užíval. Tam, kde já jsem šel tam a ty si šel tam. Možná místo poslužby byl jsem na rodinné oslavě, protože byla oslava, musel jsem tam být. Proč by se na mě urazili? A ten druhý na modlitbách klečí v kolenou, prosí Pána. V neděli musíš si říct přes čas, tak tě vyhodí. Dobře, Pane, vezmu si, jdu do práce, nejdu do sboru, nehledám Pána. Jdu za prací, jdu za svými lidmi, tak jako tyto hostitele, kteří šli. Jeden šel na pole, druhý šel za prací, třetí šel tam. Kde necháváme svůj čas? Kde necháváme, aby olej utíkal zbytečně? Tento olej, poslouchej, ten ti nikdo neprodá. Nikdo ti ho neprodá, oni řekli, běžte kupte. Tento olej se nedá koupit, tento olej je zdarma, ale když od něj. Ne od kupců. Můžeš jít do Lidlu si koupit řepkovej olej, ale to není olej. Ty potřebuješ olej Ducha Svatého do svojí lampy. A on říká, všech 10 usnulo. Všech 10 slyšelo hlas. Všech 10 slyšelo to volání. A najednou všichni berou lampy a teď zjistí, že jejich plamínek už to zasíná. A teď říkají, co budeme dělat? Však všech je tu. Co budu dělat? Jak budu za ní? Víš o tom, že do ohně se musí přikládat. Do ohně musí přikládat, aby hořel. A čím víc budeš přikládat, tím víc bude hořet. Ale on nebude hořet ve světě. On bude hořet doma na koleno. V tvým pokoji budeš činit pokání a budeš vycházet z věcí. Víš, proč tam ty byli pošetilí? Protože si něco nechali svýho. Neodevzdali všechno Bohu, něco si nechali. Něco bez skrytosti si nechali. Co nedali Bohu. A mysleli si, že to nevadí. A mezi tím, co si mysleli, že to nevadí, tak olej unikal, uchází. A najednou oni si zjistí, že nemají olej. Jak to zapálit teď? Jak tam to čerpat? Běžte si koupit. Tento olej nekoupíš. Tento olej ti nikdo nemůže dát. Víš co, ani já ti ho nedám, ani pastor ti ho nedá, ani diakon ti ho nedá. Tento olej je zdarma, ale je z nebe. Toto je Duch Svatý, který ty potřebuješ. Ty potřebuješ mít vztah s Duchem Svatým, aby hořela tvoje lampa. Bez Ducha Svatého hořet nebude. A poslouchej dál. Poslouchej dál. Ale zatímco šli kupovat, poslouchej, oni byli ještě tak hloupí, že šli kupovat. Poslouchej, ale zatímco šli kupovat, přišel ženich. A které byli připraveni, vešli s ním na svatbu. A dveře byly zavřeny. Teď poslouchej, oni přichází a neví, co mají dělat, že nemají olej. A teď to jim říkají, běžte si kupte. A oni jdou. Místo možná, nevím, jestli by to tak bylo, ale možná místo toho, aby činili pokání, oni jdou. A chtějí znovu něco najít na svoji sílu, chtějí něco koupit. A Bible říká, mezi tím přišel
přišel všemi. A ty, kteří byli připraveni, poslouchej, ty, kteří byli připraveni, ne všichni, ty vešli s ním. Jenomže potom se stala jedna věc, dveře se zavřely. Dveře se zavřely. Dveře se zavřely. A víš, kde je zavřel? Nezavřel je člověk. Sám Ježíš je zavřel. A když Ježíš je zavřel, nikdo nemá moc na zemi, ani pod zemi, aby je otevřel. To, co udělal Kristus, to platí. Ježíš říká, já jsem první i poslední, alfa i omega, počátek i konec, vzkříšení i život. A on rozhoduje, komu otevírá, komu zavírá. Ale když to on chce otevřít každému, on chce, aby bylo otevřeno. On chce, aby bylo otevřeno. Ale my sami si zavíráme dveře. Poslouchej, Bible říká, že Bůh přišel za Kainem, když sám byl Abela. A říká mu, dřív jsem mu veleběl od tvých dveří, ale ty máš mít moc, tak ty vládnou. Poslouchej, na tobě je, komu otevřít dveře. A komu je zavřeš? Když otevřeš hříchu, zavíráš Kristu. Když otevřeš Kristu, zavíráš hříchu. Bible říká v Janovi 3:20, ve zemi Jana, že zde stojím u dveří a dokoliv by slyšel můj hlas a otevřel by, já tam nejdu. Včera neráno jsme měli službu a bratr stál za dveřma, tam klepe a on klepal, bouchal a slyšeli jsme všichni to bouchání, ale nikdo neotevřel. A když jsme mu neotevřeli, mohl nejít dovnitř. Nemohl jít dovnitř. Ale tady máš ještě čas otevírat ty. Poslouchej, teď ještě máš čas ty otevřít Kristu. Ale až přijde jeho čas, on bude zavírat, otevírat. A oni říkají, Bible říká, že těch 5 šlo koupit. A když se vracelo, poslouchej, nikdo nikde. Kde jsou? Však teď tady byli všichni s lampama, už tady nejsou. A oni uviděli si, že dveře jsou zavřené. A Bible říká, že oni šli a začali bouchat na dveře. Poslouchej. Potom přišli i ty ostatní tužičky a prosili, Pane, otevři nám. Oni si uvědomili, že už jsou zavřené dveře. Teď poslouchej. Ale on odpověděl. Kdo odpověděl? Ženich odpověděl. Ježíš odpověděl. Amen, pravím vám. Neznám vás. 20 let jsem chodil do sboru. Neznáte. Přinesl jsem 100 lidí do sboru. Neznáte. Dal jsem 50 000 do sbírky. Neznáte. Však jsem dělal každý den, každou neděli jsem dělal židle, vysával jsem, všechno jsem dělal, modlil jsem se, neznáte. Modlí se modlí i katolíci, jeho místní se modlí. I jeho místní dělají židličky, i jeho místní dělají sbírky, i islamisti to dělají. A nevejdou. A on říká, amen, bavím vám, neznám vás. A poslední slovo, který je, říká, bděte, protože neznáte den ani hodinu. Neznáš, může to být den, může to být za hodinu, může to být za den, za 2. A pokud tvoje lampa nebude pořád, to zůstaneš tu. A můžeš potom už prosit, kolik chceš. Bible říká, že prosili, ale že řekne, že je nezná. A ty tady neznáváš, já znám Ježíše, já mám vztah s Bohem, já znám Ducha Svatého, já mám s ním vztah. On mi ukazuje, co ti ukazuje, nic ti neukazuje. Duch Svatý přišel proto, aby nás usvědčoval ze hříchu. Proto přišel Duch Svatý, proto poslal Ježíš Ducha pravdy, aby usvědčoval hřích v tomto světě, aby nám ukázal, jak máme vyjít ven. Ale my chceme velký zjevení, my chceme velký místnosti, my chceme plný sbor. A chceme Ježíše. My chceme požehnání. My chceme všechno brát z nebe, chceme. Ale jeho přímo nechceme. Tak teď poslouchej. Oheň. Lidi si myslí, že když přijde oheň, že přijde kazatel s námi a budou úplně kázat, bude se modlit za lidi, oni budou padat. A řekl, to je oheň, to bylo silný kázání. To ti nedalo olej. Dole na koleno se dává olej. Tam na koleno dole. A řekneš, Páne, já si uvědomuju, že jsem hříšný člověk, potřebuju pomoc, odpust mi. Tam je olej.
čas a 2 hodiny. Tento olej potřebuješ čerpat každý den. A já ti ho nedám, ani pastor Rostar ti ho nedá, ani pastor Oskar ti ho nedá, ale on ti ho dá. Amen. Víš proč? Protože z něj teče ten olej. Amen. Z něj to teče. Z něj to proudí. A dokud je otevřený nebe, tak čerpej. Protože až se to nebe zavře, už nebudeš moct čerpat. Dokud je otevřeno, musíš čerpat a čerpat a čerpat. Bible říká, že to nebude teď olej, dokud budou nádoby. Musíš mít nádoba, která je bezedná, která furt přijímá, víš co? Ale nepřijímá se jenom tehdy, když tě pastor hladí. Nepřijímá se jenom tehdy, když pastor ti poklepe na rameno, ale aj tehdy, když ti pastor pokárá. Aj tehdy, když ti člověk řekne něco. Aj tehdy, když Boží slovo tě usvědčí. Až možno tehdy, když ti řekne pastor, ty už přestaneš. Možno už 15 let žít ve snusku, ty už se vezmeš. Kolik ještě budeš žít ve snusku? Víš o tom, že žádný smilník nevejde do nebeského království. Ty už přestaneš. Ty začneš uctívat ty věci, ty modly kolem sebe. Bible říká, ty nevíš, že ty jsi chrámem pro Ducha Božího. A to ničí chrám, to ničí Bůh. A se zavřou dveře milosti. Už nikdo neotevře. Nikdo neotevře. Jeden příběh je i v Matoušovo evangeliu 7. kapitole, poslouchej. 20. nebo 21. verš. Tam se píše, že přišli nějaký služebníci a bouchali na Pána. Když už pán přišel a on říká, Pane, otevři nám, to jsme my. A on říká, amen, pravím vám, nikdy jsem vás neznal. A oni mu říkají, co jsme ve tvým jméně neprorokovali? Co jsme ve tvým jméně se nemodlili? Co jsme ve tvým jméně toto nedělali? On říká, neznám vás. Víš o tom, že když já teď na někoho položím ruku a on vstane z vozíku, že to, že jsem nebyl já, to byla jeho milost. Amen. Víš o tom, že když teď budu prorokovat někomu něco dobrého, že to není ze mě, ale Duch Boží prorokuje. Víš o tom, že když teď vyženu démona, že to jsem nebyl já, ale byl to on. A oni říkají, však my jsme toto všechno dělali. Ale však to si neudělal, ale jeho jméno vyhralo toho démona. Jeho jméno vyhralo tu nemoc. On zemřel za každou nemoc. On zemřel za to, aby ty si nemusel žít prokletí. Ale ty si dneska myslíš, že to oni. Ty si dneska myslíš, že řeknou někomu modlitbu spasení, že přinesou někoho do sboru, že už je to dobré. Už nemusí nic. Pán mi promíne to, že kouzím 30 let. Pán mi promíne, že furt piju. Pán mi promíne, že furt dělám podvody. Já jsem přines 10 lidí do sboru. Já jsem dal velký finance do sboru. O čem to je? O tomhle? Je to o milosti. Je to o tom, že Ježíš Kristus ti dává druhou šanci. Je to o tom, že on vidí do tvého srdce. Je to o tom, že toto roucho máš nosit každý den na sobě. Je to o tom, že si ho máš brát v jeho krvi. Proč šel Ježíš na kříž lidí? Bible říká, že když on šel na kříž, chrámová opora praskla od zhora až dolů. Proč praskla? Víš proč? Aby ty a já jsme mohli vcházet a vycházet a nalézat požehnání, nalézat jeho přítomnost, nalézat jeho. Ale lidi dneska mluví o kříži a ani neví, co to je. Lidi dneska mluví o oběti a neví, co to je. Lidi si neuvědomí, co Kristus udělal na kříži. Myslíš si, že ho to tam nebolelo? Že ho nebolelo na tom kříži, poslouchej, on byl v těle člověk, měl takový tělo jako já, ty. On to všechno cítil, ale kvůli tobě to vydržel. Proč už nežiješ prokletí? Protože on vzal prokletí na sebe. Proč si vylečený z nemocí? Protože on vzal tvoje nemoce na sebe. Proč to je? Pro jeho milosrdenství. Lidi prožívají strach, nemůžou spát v noci. Nevědí, co mají dělat. Jsou v depresích, v úzkosti, vidí věci. Jedna modlitba mu přijde zlomí. Proč to udělal? Protože tě miluje. Poslouchej. Kdyby ti někdo zabil dítě a teď by se někdo našel, že ho může zachránit a zachránil by ho, byl bys mu věrný celý život. Byl bys mu věrný, věřím, že jo. Proč nejste věrný Kristu? On sám za tebe zemřel, zachránil tvůj život, život tvojí manželky, tvých dětí, tvojí rodiny a každého, kdo přijde k němu. Ale ty nejsou věrní. Jenom tu chvíli, když potřebují modlitbu, když potřebují pozdravit, když potřebují peníze, když něco potřebují, tak by se postihli
rozdiel je měsíc v kuse. Tak by chodili do sboru každý den. A když se nic neděje, Pán ti žehne. Pán ti žehne. A uvidíš ho jednou za měsíc. Ale já jsem spálen. Já se doma modlím. Já doma čtu Biblii. Ty doma čteš Bibli a mezi dveře jsou už voda zavřený, o tom nevíš. Protože až přijde ten den, to bude tak. Bible říká, neznáš hodinu, neznáš ten den, nevíš, kdy to přijde. Protože každý den buď bdělý. Každý den buď bdělý. Každý den buď připravený. Tak jako kdyby si měli na to světskou svatbu, že už ráno vstáváš, už se oblíkáš, už si zpíváš. A pak ráno nestáváš a nespíváš chvály a neoblíkáš se a nepřipravuješ se na to, že on žení přijde pro církev. To ty se otevřou dveře. Nemůžeš tam vkročit na půl, musíš tam vkročit celý. A nikdo ti v tom nezabrání, pokud ty budeš připravený. Nikdo ti nemůže zabránit. Víš co? Pravda je taková, že ani ďábel ti opravdu nezabrání. Nikdo ti nemůže zabránit. Víš co? Náš Pán už dávno ďábla porazil. Bible říká, že už je odzbrojený, už je odhalený. Ale my někdy, místo toho, aby jsme šlapali na ďábla, tak on šlape na nás. Bible říká, tobě se dala autoritu moc šlapat po hadech a po štěných plánů, po veškeré moci nepřítele. Proč to nefunguje? Víš proč? Protože místo toho, aby jsme šlapali na to, na ďábla, tak víš, na toho šlapeme bratr na bratra, sestra na sestru. Toto je pravda. A tato pravda bolí, ale když přijmeš, tak ty jsi svobodný. Místo toho, aby jsme šlapali na ďábla, šlapeme jeden po druhý. To je lepší, to byli kázat, to jsou měli modlitbe víc pastorem, tomu pastor víc volá. A když mě pastor nezavolá, tak už do sboru nejdu. Víš o tom, že si zavíráš dveře. Sám si zavíráš dveře. Nikdo ti nezavře dveře. Pojďme se postavit před Pánem. Sláva, sláva. Pozdej slávu Pánovi na tomto místě. On je moderný, je slavný Pán. Poslouchej. Já potřebuju milost úplně stejně jako ty. Já potřebuju olej stejně jako ty. I já si potřebuju uvědomovat věci. I já se musím každý den rozhodovat. Ale víš co? Já vám nebudu takovou dávat výzvu, protože nejsem váš pastor. Ale tady na tomto místě, kde jsi, mezi tím, co bratr dá chválu, ty můžeš říct Pánovi všechno. Víš proč? Protože teď momentálně jsi nahý, odhalený. A můžeš mít velké jméno ve světě, před ním jsi nahý, odhalený. Dej to Pánovi dneska do rukou. A dej tu němu to tak do rukou, jako kdyby se měli za chvilku otevřít dveře. A víš co? A ty do těch dveří vstoupíš jako vítěz. Amen. Haleluja. Haleluja. Jesus.
čau.